Ono, jak už tady zaznělo několikrát, těchto textů, které řadíme do té kategorie nebo do té části literatury, která má umělecké ambice, tam nejde pouze o jeden cíl a to vyvolat ve čtenáři hrůzu, děs nebo nějaké negativní emoce. Jde o to propojit celou řadu takovýchto záměrů, které mají přivést toho čtenáře k reflexi. Jak ale poznáme, nebo jak dojdou lidé k reflexi? Protože pokud se bavíme zrovna o tomhle románu, o 2666, tak jsem se setkal s reakcemi od čtenářů, kteří poukazovali na to, že v tom románu je prostě moc vražd, zcela zbytečných vražd a nakonec nevyřešených vražd. Jak tedy pomoci těm lidem, nebo jak těm lidem ukázat, jak by měla vypadat taková reflexe tohoto románu? To musí být velmi frustrující pro takového čtenáře. A tam jde o to, že nejsou naplněná očekávání. To asi zřejmě je to čtenář, který přistoupil k románu Roberta Boláňa jako k detektivce, kde se nakonec odhalí, kdo je vrah nebo proč to udělal. A to zrovna tady tento román neposkytne takovou satisfakci. Spíš čtenář jako má dojem po čtení toho románu, že ty vraždy nemají žádný smysl, ale právě, že ani v latinskoamerické společnosti nemají žádný smysl. Jsou nevyzvětlený, absurdní, nepochopitelné. Takže smyslem těch vražd, které jsou nesmyslné, je ukázat nesmyslnost těch nesmyslných vražd. A aby se toho docílilo, tak čtenář musí být překvapený. Nesmí se stát to, že čtenář dostane to, co očekával, protože pak by se nepoukázalo na tu absurditu. Takže vlastně ty čtenáři na to částečně reagují dobře, protože jim připadá něco divného na tom románu. Ano, oprávněně. Je to román, který chce být jiný, který chce překvapovat. Právě to je ta umělecká ambice a ta se docílí tou zvláštní uměleckou promyšlenou, nejednovrstvatou skladbou. Nejen, že to nedává smysl, ale ono dokonce velmi často se stává to, že není ani vůle pátrat po vinících. A to je právě nesmírně nebezpečné nebo řekněme určitým způsobem nežádoucí, protože může to vést k tomu, že lidé pak vnímají tyto jevy, tuto skutečnost, tuto situaci jako něco sice negativního, ovšem něco, co tu je, a co se stává jakousi běžnou součástí reality, ve které se pohybují. A to skutečně je něco, s čím se nemůžeme tak jednoduše smířit. Je to něco nežádoucího, něco, čeho bychom se měli vyvarovat. Co se týče čtenářů a reflexe, která se týká těchto konkrétních děl, tak tady je třeba zase navázat na tu frustraci, o které se zmiňoval kolega. A ta může být z různých důvodů. Dalším důvodem může být skutečnost, že prostě a jednoduše ti čtenáři vycházejí z nějaké kulturní zkušenosti, kterou se snaží aplikovat na společnost, na kterou to prostě aplikovatelné není. Ono je to dáno také tím, že velmi často vlastně se setkáváme coby čtenáři s dílem, uměleckým dílem, literárním dílem, které nám autor předkládá v nějaké formě, v nějaké podobě. A ta podoba velmi často, mohli bychom si to připodobnit k určitému způsobu kódování, je nějakým konkrétním způsobem zašifrovaná. A pokud já jako čtenář nepřistoupím na to, že ten konkrétní umělecký text je mi představován v rámci určitého kódování a já nebudu chtít s tím kódem pracovat, tak prostě jednoduše nemám šanci, nemám naději to dílo správně rozklíčovat. Každé literární dílo zanechává ve čtenářích rozdílné dojmy. Někdo si může přečíst zmiňovanou knihu 2666 jako detektivku a zarazí ho, proč se tam setká s tolika vraždami. Někdo může tuto knihu brát jako historický dokument, který vypovídá o určité situaci na daném místě a v daném čase. A to, o co se snaží literární vědci a filologové, je nabídnout čtenářům více pohledů na tuto skutečnost, více interpretací a
popsat nebo více objasnit to, proč si autor zvolil dané téma, co ho k tomu vedlo a jakých použil prostředků. Blížíme se k konci toho dnešního setkání a tady by bylo dobré poukázat na to, že my jsme měli zvoleno téma násilí, tematizace násilí v literatuře, což je téma samo o sobě nesoucí celou takovou sérii, řekněme, úvazků, které jsou spojeny s něčím negativním, něčím nežádoucím. Každopádně není dobré generalizovat. To platí i v tomto případě. A tak, jak už byla řeč na začátku, že ten svět Latinské Ameriky je plný extrémů, plný kontrastů, najdeme tam mnoho pozitiv, ale také určitá negativa, tak bychom mohli to naše setkání uzavřít tím, že vlastně toto téma násilí, které jsme si tady na některých konkrétních dílech představili, můžeme vnímat jako jakýsi způsob, jak nahlížet na aktuální problémy současné Latinské Ameriky. Ukáže nám to vlastně to, čím ta společnost skutečně žije, a tím, že se tím budeme více zabývat, že se budeme snažit to pochopit, tak budeme moci vnímat tu společnost v té komplexní podobě, v té rozsáhlé mnohotvárnosti a bude nám to lépe do sebe zapadat. Jak je to možné, že ten krásný, pestrobarevný, veselý, optimistický svět Latinské Ameriky na druhé straně má tu odvrácenou tvář, která je provázená násilím, krutostí a celou řadou dalších negativních jevů. Ale jak už to tak bývá, jsou to různé tváře jednoho světa, který je mnohotvárný, pestrobarevný a neskutečně krásný.